Ahoj děti, podíváme se na stranu 6, je nadepsána opakování sčítání a odčítání. Copak si zopakujeme na úvodním žlutém rámečku? Vidím sčítání, vidím odčítání a vidím také pojmenování jednotlivých čísel. Takže u sčítání sčítanec plus sčítanec rovná se součet, což je výsledek sčítání, odčítání menšenec minus menšitel rovná se rozdíl, výsledek odčítání. U sčítání se tato čísla jmenují stejně. Uvidíte, to bude mít ještě nějaký význam. Tady ne, menšenec, menšitel, a to také bude mít nějaký význam. Tak, pojďme se podívat do prvního cvičení, přečteme si zadání. Do tabulek doplňte chybějící údaje. Tak vidím první tabulku, je nadepsána sčítanec, sčítanec, součet, čili půjde o sčítání. Tak, první sčítanec 3250, druhý 9560, takže součet sečtu sčítance, no a mám to tak hezky pod sebou, jako kdyby to bylo písemné. Tak jedeme 0, 6 plus 5, 11, jedničku přičteme, 6 a 9, 8, 9 a 3, 12, takže 12810 je součet těchto dvou sčítanců, ale pozor, v druhém sloupečku prvního sčítance neznám, takže to je jako kdybych tady nevěděl, plus druhý sčítanec 13600 rovná se 121910. Tak jak pak já si pomohu? Pomohu si takhle odčítáním, takže 121910 minus 13600 rovná se, tak zkusím to z paměti, 121 910 minus 10 000, to je 111 000 minus 3 000, to je 108 000, 108 900 minus 600 rovná se 300 a tady těch 10 zůstane, takže 108 310. Tak, poslední sloupeček 71220 je první sčítanec, druhý neznám, takže je to obdobné 71220 minus plus je to sčítání, číslo, které neznám, nějaká neznáma, 86530, takže jak si pomohu? Zase si takhle pomohu odzadu. Odčítáním 86530 minus 71220. Tak a teďka z paměti bez 70 000, 10 000, bez 1 000 5, stovky 300, stovka 0. Takže já to vidím na 15310. Tady tohle si vygumuju, abych se mohl ukázat, jestli jsem počítal dobře. Řešení. Tak ano, ano, ano a jdeme na další tabulku. Menšenec, menšitel, rozdíl, takže tady se bude určitě jednat o odčítání. 982 600 a menšitel 131 000, taky já využiju toho, že je to tak pěkně pod sebou, dopíši si tady mínus a doplním. A kolik chybí do 6? 6 a 1 a 5 a 8, 851 600. Tak a teď se podíváme dál. Menšenec nevím, jej dám. Takže menšenec nevím, minus 181 000 rovná se 36 800. Tak a co mi pomůže tady? Pomůže mi odzadu sčítání, takže 36 800 plus 181 tisíc. Tak, tady těch 100 tisíc a teďka 30 tisíc plus 80 tisíc. Aha, tak to máme nějakých 11, takže tady to bude 211 a teďka 6 a 17 a tady už to bude 800. Tak, 217 800. Tak a poslední menšenec 285 172. Je to odčítání minus menšitele, kterého neznám. 15 tisíc rovná se 172 je rozdíl. Tak tentokrát si u tohoto příkladu pomůže odčítání samo, takže počítáme 285 172 minus 15 172. Tak 200 tisíc 80 minus 70, 5270 tisíc a tady je 172, 172. Takže by to mělo být 270. 270 tisíc. Tak zase si to tady vygumuju, podívám se na řešení a zkontroluju. Tak, mám dobře. Mám dobře, mám dobře, tak fajn. Co jsme si tady zopakovali na tomto cvičení? Především pojmenování jednotlivých čísel u sčítání a odčítání. Takže si pamatujeme sčítanec, sčítanec, součet, menšenec, menšitel, rozdíl.